Nejstarší říše světa. Část 35. Z celého dosavadního průběhu tohoto rozsáhlého cyklu zjevně vyplývá, že u starých velkých říší se pravidelně střídala období úspěšných vládců, Jejich vláda se pozitivně projevovala na chodu celé říše i života lidí. A téměř stejně pravidelně se stávalo, že po období prosperity zákonitě následovalo období chaosu. Rozkladu, zmaru a lidských neštěstí, za což byli téměř vždy zodpovědní slabí či dokonce zločiní vládci. V ličení historie egyptské říše jsem dospěl až do takzvané třetí přechodné doby. Ta se vyznačovala, stejně jako dvě předešlé, chaosem a rozvratem státu. Dospěl jsem k 21. dynastii. Která byla počátkem této doby. V této době došlo k rozdělení vlády Egypta na dynastické království Dolní Egypt a kněžský neboli teokratický Horní Egypt. Povšimněte si, že v mnoha starověkých říších se jejich rozpad stával vinou náboženských rozborů a kněžských intrik. Nebylo tomu jinak ani v této době. Rozpadly se staleté státní struktury nastala populační invaze takzvaných mořských národů z oblasti kolem Středozemního moře a Sýrie a Chetitu. Tyto národy se do Egypta doslova valily přes jeho severní hranici. Dlouhodobě také trvala invaze pouštních národů z Libie. Toto vše bylo vinou velmi slabožské vlády, takzvané Ramesovské dynastie. <kly> Jsme na počátku chaotické a velmi dlouhé doby, která trvala od roku 1076 do roku 723 před naším letopočtem a vládlo v té době sedm faraonů. Podívejme se, jak to všechno začalo. Prvním faraonem 21. dynastie a zároveň třetí přechodné doby byl panovník, který přijal jméno Smendés. Vládl poměrně dlouho, od roku 1069 do roku 1043 před naším letopočtem. Jeho původ je neznámý. Ví se ale, že byl vysokým vojenským hodnostářem posledního faraona z Ramesovské dynastie Ramese IX. Vladařem se stal po jeho smrti, patrně i s jeho souhlasem. Převzetí moci legitimizoval sňatkem s faraonovou dcerou Tentamonou. Ve skutečnosti však ovládal pouze dolní Egypt a oblast okolo Memphisu. Na jihu, tedy v horním Egyptě, vládli vesečtí veleknězi boha Amona, s nimiž byl pravděpodobně zpřízněn. Některé poškozené nápisy o něm uváděly, že byl možná nevlastním bratrem Amonova velekněze Herihora, zakladatele teokracie v Tvébách. Téby již víme, že se taky nazývalo toto město Veset. O sposudu vlády tohoto vládce nejsou záznamy, protože byl prakticky nevýznamný. Nejvýznamnějším vládcem této 21. dynastie byl třetí v pořadí Psusenes I. Vládl dlouho. Mezi lety 1039 až 991 před naším letopočtem, tedy 48 let. I on byl velmi úzce spjat s kněžími ovládaným horým Egyptem, protože byl synem velekněze Pinudžema I., který vládl v Tébách. I on byl za vlády posledního z dynastie Ramesu generále vojska. Za jeho vlády bylo opuštěno nové sídelní město egyptských vládců, Pyrameseum, a nechal vybudovat nové královské sídlo v Tanis. Tato oblast byla přibližně 25 km od bývalého královského sídla. Zde nechal vybudovat město Janet. Takto se to alespoň uvádělo v některých písemních dokladech. Ale historici a egyptologové vědí, že zde, na místě města Janet, stálo město již ve starověkém Egyptě. Jeho vládě se přisuzuje výstavba Velkého Amonova chrámu právě ve městě Janetu. Na jeho stavbu byly přeneseny kamenné kvádry z bývalého sídelního města Pyramsea. Nebyly ovšem jediné. Za tohoto vládce se plundrovaly mnohem starší stavby což dokládají nápisy na některých kvádrech. Tak například jsou zde kvádry s popisem největšího ze všech egyptských faraonů, Ramese II., ale i jednoho z nejvýznamnějších králů, Sesotrise III. A jsou zde i četné bloky ze střední říše. Doba vlády tohoto faraona je popsána i přes značně dlouhou dobu jenom kuse. Věnoval se povětšinu bojem, boj proti nájezdníkům do Egypta, kteří hojně využívali rozvratu země a chaosu, který zde panoval. Jeho hrobka nese označení NRT3 a odkryl v roce 1939 francouz Pierre Monté a v následujících dvou letech ji otevřel a podrobně proskoumal. V, roce, v hrobce byla neporušená vstupní šachta a šest místností. Byl zde objeven neporušený stříbený sarkofág vládce z 22. dynastie Šešonka II., s jeho neporušenou mumí a všemi královskými ozdobami a pohřební výzdobou. V další komoře, která byla původně určena jeho manželce Mutno Diemet, se ale nacházel far... sarkofág faraona Amenomepa který však vládl v letech 993 až 984 před naším letopočtem. Ten měl ale velmi skromnou pohřební výbavu. Sám faraon Psunese první byl uložen v sarkofágu ze slitiny zlata a stříbra, ale v rakvi se zachovala jeho mumie prakticky zničená. Zachovaly se jenom nepatrné zbytky. Bylo zde však nalezeno v různém stupni poničení dobou a vlhkostí Celkem 323 vzácných artefaktů. Dokonce sem byly zřejmě přeneseny zlaté předměty z jiných hrobek. Asi nejzajímavější je zlatá kartuše hmoze I. z 18. dynastie, která byla s největší pravděpodobností ukradena přímo jeho hrobce v El Amarně. Dalším velice ceným předmětem je zlatý tepaný pohár se jménem Pidinjema I který byl za této dynastie významným státním činitelem, tedy nikoli vládcem. A je zřejmé, že i tento pohár, zlatý pohár, byl ukraden z jeho vlastní hrobky. Nejbohatší pohřební výzdova byla nalezena ve 4. komoře, kde byl neporušený pohřeb generála z doby tohoto vládce s téměř nevyslovitelným jménem. Jmenoval se Vendje je Beuen Výzdoba nejen hrobek, ale i pohřební výbava je však s porovnáním s výbavou Tutanchamona méně dekorativní a mnohem a mnohem chudší. Posledním z velmi slabé 21. dynastie byl faraon Pazvacheaniut II vládl přibližně v letech 960 až 946 před naším letopočtem. Tento údaj o době jeho vlády vědí vědci pouze z údajů námi známého Manechta. O jeho životě ani vládě není nic známo. Jeho jméno se však objevilo i na nápisu v Horním Egyptě, přičemž on vládl pouze v Dolním Egyptě. Jeho nástupce není stoprocentně znám, i když podle některých historiků měl ještě stejnojmeného nástupce, ale nikde se o něm nikde nepíše. S jeho smrtí pak nastal konec 21. dynastie a vlády se chopil Šešong I, což byl velitel libyských jízdních oddílů právě paspa, toho posledního faraona. Nastoupila tak na trůn 22. dynastie nazývaná Libijská dynastie která je však součástí třetí přechodné doby, tedy doby zmatku, chaosu, ale i úpadku říše. Podle historiků se Libíci usadili v Egyptě již během 19. a 20. dynastie. Podle egyptského starověkého historika Manechta vznikla tato dynastie Bubastisu, což bylo město v Nilské deltě. A jak se tam vůbec Libíci dostali? Již od počátku Ramesovské dynastie byla tato oblast hojně používaná jako místo znovu osídlení pro zahraniční otroky a válečné zajatce a jejich rodin. Za dobu 250 let pak došlo k asimilaci s místním obyvatelstvem a postupně se naprosto změnilo etnické složení populace. Slabé vlády pak umožnily, aby se tito noví obyvatelé egyptských území postupně dostávali do lokálních správných struktur a místních vlád a ujímali se jich právě tito lidé. Zakladatelem 22. dynastie byl tedy Šešonk I. a byl to syn libýského vládce Nimlota. Za vlády Psusenese II. byl ustanoven velitel vnitřní policejní síly libýských kmenů. Tím pak postupně získal dostatečně vojenské mocenské postavení tak, aby se mohl ujmout vlády. Podařilo se mu ale sjednotit lokální vlády v lokalitě Tanis a v Téba. V této 22. dynastii se na trůnu vysíral celkem 10 vládců. Ta pak vládla přibližně v letech 945 až 715 před naším letopočtem. A my se na vládu toho prvního libýského faraona Šešonka prvního podíváme podrobněji. Byl to voleáka policajt, takže není divu, že vedl velmi agresivní politiku zamířenou hlavně na oblasti blízkého východu sousedícího s Egyptem. Potvrzují to nálezy četných stél s popisem jeho válečných tažení a podstavec sochy nesoucí jeho jméno v libanonském městě Byblos. A dále se stély z popisy jeho činů objevily v Megidu, kde je napsán seznam měst, které Šešonk první dobil. Našli se v Sýrii, v Fénici, v Izraeli a například v reliefu, který byl nalezen v Karnak. Ten popisuje... O rychlosti a síle egyptských jednotek, které se pohybovaly dávným Izraelem, a je dokonce pravděpodobné, že dobily tyto jednotky i Jeruzalém. Prakticky celá jeho vláda se stávala většinou z válečných dobyvačních výprav. V podstatě tak opět, alespoň z části, sjednotil oba Egypty, Horní i Dolní. Celistvost říše si pak pojistil před svou smrtí, když si v nástupce jmenoval svého syna Osorkona na Prvního. Druhý jeho syn se jmenoval Luput a otec jej učil nejvyšším, určil a učinil nejvyšším knězem Boha Amona v Tébách, dále pak guvernérem Horního Egypta a velitelem armády. Zkrátka nepřišel ani jeho třetí syn Nimlot, který získal významná místa v armádě. Hrobka faraona Šešonka dosud nebyla zcela spolehlivě identifikována, ale po všechně se uvádí, že by měla být v pohřebišti v Tanis. Jedna z mála artefaktů objevených z jeho pobřežní výbavy, pohřební výbavy, je jeho kartuše, která je dnes uložená v Berlínském muzeu. O ostatních vládcích této dynastie nejsou téměř žádné dokumenty. Jsou známa tato jména jenom díky Manechtovi. Posledním vládcem této dynastie byl Osorkon IV., ale ani o něm se nic podstatného neví. Další, 23. dynastie byla též Libíjská, A i ona se řadí do třetí chaotické přechodné doby. Tato dynastie vládla mezi lety 818 až 715 před naším letopočtem a její centrum bylo lokalizováno do Leontopolis, což je řecky Egyptsky se toto město nazývalo Terem. V této dynastii se na egyptském trůnu vysíralo sedm vládců. Jenomže o celé této druhé libinské dynastii panuje celá řada nejasností. Tak například se objevuje větší množství sídelních měst, ze kterých různí králové vládli. Zároveň se však moc a síla Egypta ztrácela jak pára nad hrncem a brzy začala dominovat v oblasti jiná říše, Asyrská. Už jsem o ní mluvil. A tak přejdeme k dynastii další v pořadí 24. Tato 24. dynastie vládla Egyptu nebo v jeho části mezi lety 727 a 715, tedy jenom krátkou dobu, asi 12 let. Stále byla součástí chaosu v třetí přechodné době a tuto dynastii tvoří pouze dva vládci. Prvním byl Tefnacht, tento panovník ale vládl spolu s předcházejícími dvěma dynastiemi, ale pouze na svém území. Samozřejmě byl libýského původu. Snažil se o expanzi na nubijské území, ale tu zastavil tamní panovník Pije, jinak se mu to říkalo Pianchy. Dalším informace o něm nejsou. Stejně tak jako o jeho nástupci jménem Bakenre, Bakenrenev. O němž existuje pouze nápis na jedné nalezené stéle. A takže jsme u další 25. dynastie. Tato dynastie představuje vrcholnou fázi kolapsu e egyptské společnosti. Svůj naprostý vrchol zaznamenala za vlády největšího z faraonů, tedy egyptská společnost naprostý vrchol zaznamenala za vlády vůbec největšího z faraonu egyptské historie Ramese II. Za vlády tohoto faraona se Egypt úspěšně ubránil všem nájezdům a nesmírně rozšířil své území nejen přímo ovládané, ale také o území vazalských států. Zároveň byl v době Ramese II. Egypt na vrcholu monumentálních staveb a dodnes trvajících památek. Od jeho panování uplynulo více jak 300 let a Egypt se rozpadl. Vlády si uzrupovali libíští vládci, vznikl totkratický stát v Tébách, a naprostou zkázu dovršili nubíští vládcové, kteří tak Egyptovládli. vládli. Ti se chtěli podobat někdejším stavitelům pyramid a proto si začali opět stavět pyramidy své. Byly ale výrazně menší a špičatější. Většina z nich byla pak pobořena a hrobky vykradeny. Jednou ze zachovalejších je hrobka faraona Tantamany, posledního vládce z této 25. dynastie. Celkem v této dynastii panovalo šest nubijských faraonů. Jedním, jediným z lepších nubijských faraonů byl až předposlední z této dynastie a také jediný, o kterém existují podrobnější zápisy. Jmenoval se Taharka. Ten panoval v letech 690 a 664 před naším letopočtem, tedy poměrně dlouho. A během své vlády pobýval střídavě buď v Memphisu a Tébách. Tedy v tradičních egyptských královských městech. Až byl v podstatě vetřelec na trůnu jako neegyptian. Staral se především o samotný Egypt. Obnovoval schátelé chrámy, stavěl nové a snažil se skonzolidovat státní zprávu. Za jeho vlády se začalo Egyptu dařit o poznání lépe. On sám sice prohlasoval, že mu pomohl Bůh Amon, ale pravdou bylo, že to byla příroda. V šestém roce jeho vlády byla Nubie, a my víme, že všichni králové této dynastie byli z Nubie, postižena abnormálně vydatnými a dlouhotrvajícími dešti, které vedly k mohutným záplavám do neobvykle širokého okolí Nilu. To vedlo k ohromným velkým úrodám potravinových rostlin, takže nastala doba bez hladu. Na stéle v jednom chrámu, která se v čitelné podobě zachovala, nechal vytesat tato slova. Naplnil jsem všechny sípky a zásobil obětní stoly bohů, že země byla požehnaná, jako bývala za vlády usíra, že ráno každý dlouho spal a nenaříkal při každé příležitosti. Pravdou se řídila zpráva a lež byla přibita k zemi. Tak to tam také nechal vytesat. Za vlády Taharka se Egypt opět mohl stát velmocí. Tentokrát ale rozvoj zastavila stále sílící Asýrie. Porazila egyptské vojsko, vedené tímto nubijským faraonem, a zatlačilo Egypt až do sídla Nepata, což bylo v Nubii. Toto vše způsobil mocný asyrský král Ašurbanipala I. Faraon Taharka pak vládl jen v horním Egyptě, a to ještě na necelém původním území, a do dolního Egypta si asyrský král dosadil svého loutkového vládce Nacho I., kterého usídlil v hlavním městě Sais. A dostávám se nyní k rozdělenému Egyptu. Starověký historik Manechta je o něm slyšet často, že? Tak ten tuto 25. dynastii rozdělil na dvě poloviny. Zatímco jsem nyní hovořil o nubíské polovině této dynastie, Existovala i větev vyznávající Amonovi kněžky. Jak to vlastně bylo? Kněžka s titulem Božská úctívačka Amona byla hned po božské manželce Amona, tedy královně, druhým titulem, ve kterých se v tébách realizoval, či spíše legitimizoval přenos moci z jednoho faraona na dalšího, a to tak, jestliže se jeho dcera stala držitelkou tohoto kněžského titulu. A proto se v Tébách do 25. dynastie počítají dvě dcery, královny jako faraonky a jeden faraon. Nebyly vůbec významní. A tak se o této větví již nebudu zmiňovat a vůbec přejdeme hned na další 26. panovnickou dynastii Egypta. Vláda této 26. dynastie byla egyptologii označena jako pozdní doba, a je podle sídelního města, podle řeckého jazyka Sais označována také jako Sajská dynastie. Doba její vlády se uvádí mezi lety 665 až 525 let před naším letopočtem. U zrodu této dynastie byl prakticky vládce Nacho, jinak byl také označován jako Neko I., kterého, jak už víme, dosadil asyrský král. Jenomže za zakladatele této 26. sajské dynastie je ale považován až jeho syn Psametik I. Tato dynastie obsahovala celkem sedm vládců. Zakladatel a otec Psametika, tedy Neko I., vládl jen krátce a byl zcela pod vlivem asyrského krále, než oba zemřeli. Za to jeho syn Psametik I. vládl dlouho, celkem 54 let období mezi Lety 664 a 610 před naším letopočtem, a musíme říct, že vládl dobře. Politická situace v této oblasti a době nebyla vůbec jednoduchá. Moc a síla Egypta již byla dávno ta tam. Její místo zaujala mocná Asýrie, ale i ta začala podléhat nástupu k moci sederoucích nových kmenů a národů. V prvé řadě to byly Médové, kteří později založili velkou a silnou říši a začaly se objevat i pokusy kymeriů a nastupovala velmi mocná říše Elamu, takže se neustále válčilo. Území přecházela od jednoho ke druhému majiteli a všude vládl chaos, bída a hlad, jelikož všechny armády světa, a to až do dnešních dům, kudy projdou, tudy drancují a škodí. Psametik, někdy se také uvádí i jménem Psametich, ale častěji psáme ty K, tak mu tak budu říkat, byl neobyčejně schopný muž. Využil počínající slabosti Asýrie, politických zmatků a v krátké době vybudoval silnou armádu nejen z Egyptianů, ale především z řeků. Tam se ovšem jednalo o čisté zolnéře, ale pak mobilizoval i kmeny z oblasti Kirkyrie. Což byla oblast na západě Anatolie v dnešním Turecku. Byl i dobrým diplomatem a tak dosáhl velkých úspěchů i na tomto poli. Postupně překonal všechny decentralizační, decentralizační tendence, tak typické pro chaotickou éru třetí přechodné doby, a v podstatě tento chaos ukončil a začal novou éru v historii Egypta i zmiňovanou novou dobu. Upevnil si vládu nad Dolním Egyptem, a ovládl i horní Egypt tím, že ve schodě s velmi vlivným veleknězem Mentuem Hetem tép, ustanovil svoji dceru Nitokris vlivnou věl velekněžkou Amona. Její příchod do Téb, bylo to až, už, až v devátém roce vládi Psametika I., až dcera vyrostla do požadovaného věku, tak její příchod do Téb byl obrovskou událostí. Na její inauguraci jako velekněžka Amonova chrámu se sjela tamní celá šlechta. Tato událost je popsána na stéle, kterou se podařilo najít a přeložit. Psalo se tam toto. Dcera krále horního Egypta, Niktoris, přichází do domu Amona, aby ji mohl přijmout a být s ní spokojený. Tento příznivý dojem, to už tam nebylo napsáno, to říkám já, tento příznivý dojem z celé krále byl zajištěn právě i zmiňovaným veleknězem Amonova chrámu, který prakticky této části Egypta vládl. A jestliže psametik dokázal tohoto namyšleného a mocichtivého člověka přesvědčit, aby s ním spolupracoval, musel být opravdu velmi schopným a opratným diplomatem. Po 28. roce jeho vlády musel opět odolávat útokům Asiřanů a také Babylonie, která byla na vzestupu moci. V roce 610 při naším počtem se osobně fa faraon Psametik I účastnil velké bitvy proti vojsku krále Babio, Babylonie na Bopolosara a v bitvě byl těžce raněn a zemřel. Po dobu své dlouhé vlády podnikl celou řadu stavebních projektů, včetně vybudování pevností v, del v deltě Nilu a na ostrově Elefantina v různé podobě jsou, jsou zachované dodnes. V roce dvě, 2017 se našel na předměstí Káhyry Heliopolis, to se tak měnuje, to Heliopolis, když si to bylo sídelní město králu, fragment kolosální žulové sochy, která byla archeology určená jako část patřící psametikovi. Dále důsledně prováděl velké rekonstrukce nejstarších památek. Egyptologové se shodli na tom, že jeho vláda se vyznačovala především příklonem k tradiční e egyptské kultuře Staré i Nové říše. Faraon Psametik I. byl druhým panovníkem 26. dynastie. Dalším významným faraonem této dynastie byl, byl, v pořadí šestý faraon Ahmose II. Je však známější podle řeckého názvu jako Amásis a proto je tak budu nazývat já. Vládl také poměrně dlouho, mezi lety 570 až 526, a je považován egyptologii, historiky, ale i archeologi za posledního významného vládce z samostatného Egypta. Mimo jiné byl členem Řecko-lidské aliance proti expanzi Perské říše. Původně byl generálem ve vojsku faraona Psametika II., v období 595 až 589 před naším letopočtem a potom i za vlády dalšího faraona Apriese. Při jedné z expedic vedla do Rubě však vypukla ve vojsku spoura. Bylo to v době, kdy se vedly dokonce války mezi příznivci a odpůrci faraona Apriese. Tehdy stál Amasis ještě na straně svého krále a v spouru za pomoci řeckých jednotek tvrdě podlačil, a opět zavedl v armádě pořádek. Jenomže vláda faraona Apriese byla velmi špatná a prakticky protiegyptská. A proto se Amasis postavil proti němu. V roce 570 se proti sobě postavili dvě egyptské armády, i když v obou bylo velké množství zahraničních žurnéřů. Na jedné straně stál generál Amasis, proti němu faraon Apries. Amasis bitvu Dratidě vyhrál a faraon Apres utekl do ciziny a později byl vyhnáncem v A Amásic nebyl původem žádné dynastické rodové sposloupnosti na titul faraona. Trůnu se v podstatě zmocnil násilím za pomoci své věrné armády a sám sebe prohlásil za faraona. Po dobu své poměrně dlouhé vlády zcela konzolidoval zprávu země. Ta za jeho vlády nebývale prosperovala. Po celou dobu udržoval velmi dobré vztahy s Řeckem, které bylo na ohromném mocenském zestupu. A není divo. Dobré vztahy s Řeckem byly zásluhou toho, že celé své dětství strávil jako rukojmí na řeckém ostrově Samos, kde se mu dostalo neobyčejně vysokého vzdělání, včetně toho vojenského a válečnického. Už jako vládce Egypta poskytl významnou pomoc vládci ostrova Samos Polikratovi, svému dlouholetému příteli, když ostrov napadli Lakemaj, Lakemaj, Spartané, tedy A Amásis po dlouhá léta odolával na hranicích nájezdům Peršanům a bránil se úspěšně. Zároveň úspěšně potlačoval nepokoje na hranicích Snubí. Nakonec však i on podlehl Peršanům ale to už bylo za vlády perského krále Kambísa II. Řecký historik, jeden z nejvýznamnějších vůbec, Herodotés, k tomuto období popisuje žádost perského krále Kambísa II. Amasisovi, aby mu poslal dceru vhodnou být jeho manželkou. Amasis se rozhodl pro svou dceru úsměvního voli Niktoris, jenomže té již bylo v této době 44 let, a byla tudíž starou ženou a pro manželství a materský už zcela nevhodná. Nabídka perského krále strašlivě orazila a byla příčinou vyhlášení války Egypta. Perská říše i hned začala organizovat ohromnou armádu na napadení Egypta. Faraon Amásis, tehdy již starý muž, začal organizovat obranu, ale vyčerpáním zemřel půl roku před perskou invazí. Podle historiků mu v té době bylo už 75 let. Vlády se i hned jeho syn Psametik III. a i hned začal budovat obranu země. A nyní trochu předběhnu dobu. Při perském vpádu se konalo e, několik bitev. Ta poslední rozhodující se strhla v roce 525 před naším letopočtem. Egyptní prohrál, a stal se jednou z provincií Perské říše. K tomu se ještě dostaneme. Robka tohoto posledního dobrého a významného faraona se podle zápisu měla nacházet v okolí chrámu bohyně Nejty v Sajské ne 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 nekropoli. Někdy byla tež nazývána Dům včely, ale dosud však nebyla identifikována. V jeho sídenním městě Sais po něm zůstalo mnoho monumentálních památek. Například ohromná vstupní brána do chrámu bohyně Nejt, před níž se našlo několik kolosálních soch a celá řada sfink. V obou částech Egypta, kterým vládl, nechal postavit několik chrámů a zachovalo se na velké množství stél, tak se tam velké množství nápisů na těch stélách o jeho činech. O jeho nástupci Psametikovi třetí mnoho zápisů nezbylo výsejen, že jim skončila 26. dynastie egyptských faraonů. Nastala doba 27. dynastie nazývaná doba první perské nadvlády. Tato 27. dynastie vládla v letech 525 až 404 před naším letopočtem. Než začnu hovořit o této dynastii, musím v krátkosti připomenout politickou situaci té doby. Když jsem o tom hovořil v některém z mnoha předešlých dílů, to když jsem popisoval historii veliké perské říše, takže nyní jen krátce se vztahem k Egyptu. Po smrti legendárního krále a zakladatele ohromné a silné perské říše Kýra II. se ujal vlády jeho syn, již vzpomínaný Kambises II. Byl ještě lepším válečníkem než jeho otec Kýros II. A my již víme, že dobyl celý Egypt až po hranici Snubí. Faktickými vláci Egypta pak byli panovníci Perské říše, kteří Egypt ovládají jako svou satrapii, dnes s ním výrazivem bychom řekli kolonii. Egypt musel samozřejmě platit výkupné či poplatek za to, že jej peršané nezlikudují a nerozkladou úplně, nám ji známý tribut. Jelikož tradiční egyptská královská ideologie nepřipouštěla nadvládu cizinců, museli peršané udělat to, co již dávno před nimi udělali například nubíci. Přijali pro sebe titulaturu faraonu. Vybírali tudíž faraony ze svých řad, ale přitom zachovávali státní zprávu a samozřejmě loajální místní vládce. Ovšem ty nejvyšší vládní úředníky vybírali peržané pouze ze svých řad. A tak se další perská dynastie řadí, jako by byla čistě egyptská. Inu. Češi na tento stav mají své skvělé pořekadlo. Vlk se nažral a koza zůstala celá. A tak se celá 27. dynastie skládá pouze z čistě perských vládců, kteří si uzurpovali titul faraona. Bylo jich celkem devět a byla to známá jména z historie Perské říše. Namátkou zde figuruje Dáreos III., Dáreos I., Xerxes první a další a další. Hovořil jsem o nich podrobně právě při líčení historie Perské říše. A tak se nebudu opakovat. Uvedu jen, že poslední vládce Perzie, ale i Egypta, byl král Dárejo III. Ten prohrál nejen svou zemi, ale i Egypt ve válkách s Alexandrem Velikým. Ale o tom Alexandrovi jsem taky velmi podrobně hovořil. A tak jdu dál 28. dynastii. Tak ona to ani dynastie nebyla, ale Manechta ji zařadil jako 28. a tak se o ní zmíním. Jednalo se totiž jen o jediného vládce v post době, tedy po jeho smrti. Vládce Egypta se stal Amir který ovšem pocházel z médie. Jeho vláda je datována do let 404 až 399 před naším letopočtem. A jak se tento mét vlastně stal egyptským faraonem? Kromě nadvlády Perzie, se zvedla vlna povstání proti perské nadvládě, koncem nadvlády v Vůdcem prvního povstání satrapů, tedy lokálních vůdců dosazených Peršany, byl v letech 463 až 461 satrapa jménem Amirtájos. Tuto dlouholetou spouru nakonec Peršané potlačili. Pak bylo to v roce 404 před naším letopočtem se vnuk prvního vzbouřeného satrapy stejného jména, tedy Amirtájos zbouřil také. porotýkám, že v spoury tady peršané potlačili celkem 82 let. Bylo jich mnoho. A tak o těch spourách jednotlivých hovořit nebudu. Jenže tentokrát uzavřel Ar Amitrajo, a Amirtájos smlouvu se spojenec a spojenectví se Spartou. A to už bylo jinčí kafe. Řekové tehdy napadly Ázii a Egypt především satrapa Amirtájos jim poslal obilí. Téměř celá perská armáda tak byla plně zaměstnána v Ázii a Egypt, mohli při, Egypt mohl přikročit k osamostatnění. A tak se i stalo. Tato satrapie působila v hlavním městě, tak ta vyhlásila samostatný egyptský stát, jenž neuznává perskou nadvládu a Amirtájos s velkou slávou obyvatel se prohlásil faraónem. Jenomže jeho vláda trvala jen pět let jiný perský satrapa, generál Nafáruč, první, ten vládl ve městě Janet, vyvolal spouru proti faraonovi a vznikla válka. Amirtajo si prohrál a Nafáruč Nafaruč jej nechal popravit. A sám se samozřejmě nechal prohlásit faraonem a založil další dynastii. Byla v pořadí už 29 a trvala v letech 399 až 380 před naším letopoštem, tedy na dynastii velmi krátce, jen 19 let. Po dobu těchto let se ale na egyptském turnu vysílali čtyři panovníci a ani jeden nebyl egyptian. Tato doba byla označena jako ostatně u předešlých dynastií jako pozdní doba. Tento generál, který sám sebe prohlásil faraonem, přesunul sídlo vlády do svého města, tady do města Janet. Nevládl nějak válně, na perské satrapě v jiných částech Egypta vliv naprosto neměl a tudíž o něm neexistuje příliš záznamů, jen to, že v roce 393 před naším letopočtem zemřel. A o tehdy nijak neatraktivní trůn, ale přesto to byl jenom přece jenom trůn a přinášel zisky, se strhla rvačka hned mezi třemi dalšími uchazeči, který se chápali trůnu, aby další z nich o něj připravil. Na konách se tam střídali navzájem. Nakonec v roce 380, 380 před naším letopočtem nastoupil na poslední z této uchvatitelské dynastie Nafar, Nafaruč II., syn prvního uchvatitele, ale ten vládl jenom čtyři měsíce a pak byl sesazen budoucím faraonem a zakladatelem další dynastie Nachtnebefem. A to byla již třicátá dynastie vládců Egypta a byla to úplně poslední dynastie, kdy vládli egyptští králové. Nachtbev, Nachtnebev zavraždil předchozího faraona na Farudže II., aby se sám mohl zmocnit trůn. Vládl pak v letech 380 až 362 před naším letopočtem, tedy poměrně dlouho. Během své vlády musel neustále čelit útokům ze strany Perské říše, v čemž mu příležitostně pomáhala vojska z Aten či Sparty původním povolání byl co jiného, nežli voják, generál. Ale od svých předchůdců se poněkud lišil. Byl očitým světkem nedávného urputného zápasu mezi vojevůci o trůn a lépe než oni pochopil zranitelnost své pozice na trůnu. A protože byl voják, věděl, že vojenská síla je předpokladem politické moci, pokud mu bude tedy armáda nakloněna, svou moc uhájí jelikož Nachnebev nebyl hloupý, ale ani příliš sebestředný, věděl, že samotná vojenská síla nestačí. Věděl, že neochvědný královský egyptský majestát vždycky fungoval nejlépe na psychologické bázi vychází je z dávných tradic egyptského náboženství. Chtěl proto ukázat lidu, že je faraonem ctícím právě tyto náboženské tradice. A taky věděl, že si musí naklonit lid. Proto přidělil hned v počátku své vlády desetinu královských příjmů vybraných v městě Naukratis, dále pak desetinu příjmů vybraných z celních poplatků z říčního provozu, a dalších daní na opravu a zvelebení chrámu bohyně Native v Sais. Dokládá to nález dvou identických stél s téměř shodným textem. Tím dosáhl dvojího cíle. Usmířil své sajské rivaly a zároveň podpořil svůj vlastní obraz jako zbožného krále. Nachnebev je také znám jako velký stavitel, který během své dlouhé a stabilní 18-leté vlády Nechal postavit velké množství monumentů, chrámů a opravit staré chátrající. Na ostroje Filé nechal postavit velký chrám zasvěcený bohyni Esetě. To je jeden příklad. Po tomto faraonovi, a v této době snad posledním schopným a hlavně pracujícím ve prospěch státu, zbylo mnoho památek, které se zachovaly dodnes. Bylo jich opravdu mnoho takže nemá smysl všechny vypočítávat. Kolem v roku 365 před naším letopočtem přizval k vládě svého syna Jedhora jako spoluvládce. A ten se po smrti otce v roce 362 před naším letopočtem po něm stal faraonem. O něm snad jen jedna poznámka. Po jeho otci se zachovalo mnoho zpráv, stél a kartuší, ale ještě více jich bylo úmyslně poškozeno nebo docela zničeno takže po nich byly nalezeny pouze zlomky či fragmenty. Původně se věci domnívali, že to bylo dílem právě jeho syna Jedhora, ale pak se objevily důkazy, že se na snaze vymazat faraona na z paměti bylo dílem jeho synovce Nacenem Naceneba, který s pomocí svého otce generála Tiahapima podvodně usiloval uzurpovat trůn a prohlásit se faraonem. A to se mu nakonec i podařilo a Jedhor musel uprchnout a do konce života se skrýval u Peršanu. A na trůn tak nastoupil poslední vládce pocházející z Egypta. Po něm už vlády Egyptu pouze cizí panovníci až do období Sedově. Tento přijal jméno po dědovi, takže ho známe jako faraona Nachnebefa II. Vládl v letech 360 až 343. Během vlády Jedhora, který byl na rozdíl od svého otce velmi slabým panovníkem, se země opět dostala na pokraj z nebo spíše občanské války. Ale nebylo to však pouze jeho záslou. Velký podíl viny na rozvratu země měl i budoucí faraon Nachtebev II., tedy ten původní jméno, jak jsme ho, eh, Naceteneb pak si přijal jméno Nachtnebev druhý. Ten totiž rozpoutával neustále proti panovníkovi odpor, protože potřeboval se dostat k tomu turunu a ono se mu to povedlo. Po svém nástupu na trun zemi ale konzolidoval Nachtnebev druhý a zajistili rozvoj a prosperitu. V první řadě po vzoru děda si upevnil podporu armády, která za ním jako jedním z jejich hlavních velitelů neochvětně stála. Nachtnebe v druhý věděl, že se dříve či později dostane Egypt do konfliktu s Perzí. A proto obnovil přátelství a spojenství s řeky a kypřany, aby si zajistil nad spojence. A skutečně. Útok Peršanů přišel v roce 350 před naším letopočtem. Egypťanům se je podařilo odrazit, ale měli přitom až nehorázné štěstí. Podívejme se na to, jak peršané po nerozhodné bitvě chtěli obejít pohraniční pevnosti, aby je nemuseli dobývat, ale zabloudili v poušti. Když se po dlouhém trápení dostali k Nilu, začínalo právě období pravidelných záplav, který peršani neznali. A tak mnoho jejich vojáků nalezlo při záplavách smrt vysílené, zbídačelé a hlavně vyhladovělé zbytky perských vojsk pak napadly pevnost Pelusion, hlavně kvůli potravě, které tam bylo dostatek. Jenže v této bitvě egyptiané spolu s řeky Peršany na hlavu porazili. Bylo to poslední vítězství Egypta ve válce s Peršany, která probíhala na jejich území a pod standardami starých králů a bohů. Nachtnebev mohl po tomto vítězství vtrhnout do oslabené Perzie a porazil by ji. On ale dal přednost míru, který mu Perzie pomalu bez vojska nabídla. Země si myslel, že po této porážce se Perzie hned tak nespamatuje, ale hrubě se mýlil. Už v roce 343 před naším letopočtem se však perská vojska, kterým velel osobně sám král Artaxerxes III., dala do pohybu a na podzim téhož roku opět stála před pevností Pelusion. Pevnost však odolala A proto se Artaxerxes III. rozhodl, že do Egypta pronikne ponilu. U západního ramene se mu podařilo, když porazil řecké žoldnéře, který i přes statečný boj podlehli velké přesile. Potom peršané dobili bránící se město Bubastis a měli volnou cestu k Memfině. Artaxerxes se III. se i hned chopil možnosti dobít slavné bývalé hlavní město Egypta. A pak přišla situace, která dodnes není zcela zřejmá. Neví se, zdali do Memfidy přitáhl nejdříve faraona Nachtnebev II., anebo král Artaxerxes III. Co se ale naprosto přesně ví, že Nachtnebev II. město obětoval a stáhl se, i když měl k dispozici vojsko o veliké síle. Měl 40 tisíc řeckých a libijských žurnéřů a 60 tisíc egyptských vojáků. Měl ohromnou armádu 100 tisíc vojáků. Byl voják a zde se zachoval jako naprostý zbabělec. Mempisu naložil na lodě tolik ceností, kolik lodě pobrali, nechal vojsko 100 tisícové vojskem a ujel s tímto bohatstvím do Nubie, kde mu byl udělen azyl. Tímto svým zbabělým útěkem faraon Nachnebev II., tak tímto skončila několik tisíciletí trvající vláda egyptských dynastií, i když byla občas přerušena obdobím nadvlády Nubíců a Libíců, Vždy se ale potom vláda navrátila zpět do rukou egyptianů. Teď však započala nad Egyptem nadvláda Peršanů. Netrvala dlouho, asi deset let, a nad vlády se chopili řekové a římané. Nicméně, po smrti Alexandra Velikého, protože to tam ovládá Alexandr samozřejmě, na egyptský trůn byla dosazena dynastie Ptolemájovců a ty navázaly na kulturní odkazy egyptských starých faraonů a v mnohých případech je nadále rozvíjeli, ale o tom ještě bude řeč. Jsme nyní u období egyptologii nazvaného pozdní doba, tedy doba perské nadvlády. Je to 31. dynastie. Tato již byla druhá doba perské nadvlády a trvala v letech 343 až 332 před naším letopočtem a v Egyptě opět vládli perští králové. Byly to Artaxerxes III, po něm Arsés a nakonec Dáreos III, kterého fakticky zničil Alexandr Veliký. O Alexandrovi Velikém jsem podrobně hovořil stejně jako o Dárejovi třetí III, a tak se podíváme na další dynastii egyptských vládců. Nastává doma Makedonské dynastie, ale tu již Manechta do svých přehledů nezařadil, protože nastal až po jeho smrti a tak jeho přehled končil onou poslední 31. dynastií a další již nepodléhali tomuto počítání. Tato makedonská dynastie v Egyptu byla také pravděpodobně podrobně probídána v souvislosti s Alexandrem Velikým, takže jen připomenu, že se v Egyptě vysílili tři vládci. Tím prvním byl samozřejmě nejlepší vojevůdce všech lidských dějin Alexandr Makedonský Veliký, ten vládl Egyptu v letech 332 až 323 před naším letopočtem. Po něm nastoupil Filip III. Arhidájos, ten vládl v letech 323 až 317 před naším letopočtem, tedy do své smrti. A posledním byl Alexandr IV. Arhidájos, ten vládl v letech 317 až 310 před naším letopočtem. Jak jsem již říkal, o Alexandru Velikém jsem hovořil hodně a podrobně, také vynechám. Já musím vysvětlit, že i když tito vláci jsou označováni jako vláci Egypta, nebyl to jejich hlavní královský titul. Všichni tři totiž vládli Makedonii a Egypt měl jako svou, řekněme, kolonii. Ovšem jsem hovořil v cyklu zabývajících se Makedonii, takže o způsobu vlády v Egyptě se příliš nehovořilo a taky neexistuje moc záznamu. A proto se porovnou podívám na další dynastii, která je mnohem zajímavější a tou dynastií jsou Ptolemájovci. Ale o nich, vážení přátelé, si zase řekneme až příští neděli. A jestliže ten, ten, tento díl byl v podstatě nezajímavý, jenom abych splnil povinnost historickou posloupnost, tak Ptolemajovci. Ptolemajovci jsou velmi zajímavá dynastie, která skončí no, kým jiným než Kleopatrou VII. A v podstatě to bude konec Egypta jako samostatného státu. Ale to všechno bude až příští neděli. Takže teď se s vámi rozloučím a jenom upozornění: zítra v pondělí nebude pořád nad dopisy posluchačů s interakcí, protože odpoledne nemám čas a večer přijde od 19 hodin ekonom Karel Janko s pořadem o patologii našeho rozpočtu, který zase nemá čas jindy. A tak si necháme pořad nad dopisy posluchačů opět o týden později. Takže to je ode mě zatím všechno a pustíme si nějakou písničku a v 8 hodin předám dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě to je všechno. Přeji vám dobrou noc.